Servus a vítejte. Už je to dlouho, co byla poslední epizoda z téhle série. Možná to nebylo tak dlouho, jak by mělo být, protože nám schází posledních 20 levelů. A když si vzpomenu na ten poslední z lehkého světa, tak se mi chce zvracet. Když přemýšlím do budoucnosti a přemýšlím, jak bude vypadat poslední level temného světa, týhletý části, tak se mi chce Blade i srát zároveň. No, ale jak bude probíhat tahle epizoda, vůbec nevím. Možná zkusíme všechny levely, jak jsem to dělal v minulých částech, protože ne vždycky, nebo respektive v této části to už tak jednoduchý nebylo a nechtěl jsem to hrát 400 hodin jednu epizodu. Takže možná, že projdeme úplně každý level, koukneme se na úplně každý level, možná, že ne, možná, že třeba vezmu jenom 10 a pokud by levely byly nechci říct jako příliš těžký, ale bude to vypadat, že bych je nemusel zvládnout v této sérii nebo v této epizodě nebo v daném videu, tak bych to zase šel mimo záznam a pospojoval potom všechny úspěšné pokusy. Takže, vole, proč? Hej, to je tak těžký, nebo tak jako, není to těžký zmáčku ten enter, ale něco mě prostě jako vnitřně říká, vole, nemačkej ho, jenže já jsem idiot a já ho zmáčknu. Jdem na to. Ahoj, hej kámo, můžeš? Doprčit, tak nemůžeš. Takže, hej, ale, hej, jo, dobrý, takže, počkat, ne, takhle, OK, ty vole. No tak to mě poser, tak to mě. Jo, jasně. Ale do... No, OK, tak do prčic. No tak tohle bude průser. Tohle bude... Hej, já prostě nevyskočím ani tady, ty vole, já ne... OK, tady já, hele, radši se zastavím. Hej, to bude prostě průser, vole. Moment, ne, hele, na čas... Pročit, na čas teďko nekoukám. Hele, v tuhle chvíli já, hele, na Ačka seru. Tady je prostě průser, nebo ne průser, ty musíš skočit, ty vole, hele, počkat. Co když to udělám jenom... Prdele, vole, ale to by možná šlo. Ty musíš skočit, ty vole, ještě předtím, respektive... Hele, tohle by šlo. Ale já tam mám 60 vteřin. Moment. Já musím ještě projít tamhle, ty vole. Jak to mám, kurva, Vy jste se normálně posrali. Ty vole, tohle by šlo, ale já bych se na to mohl já bych se mohl vykašlat na nějaký ty tady přeskakovačky. A zkusit rovnou skočit. A se tam prostě přilepí, ty vole, to ten debil super Meat Boy, vole. OK, tady to jakž tak už jde, ale prostě tady... No, takhle... Tak, a teď. Já se pobleju. No nic, hele, tohle bude hodně krátká epizoda, si myslím. Hele, tohle, ono by to šlo. Akorát, že... Já se posadu. Můžeš ale vyskočit, ty vole. Tak ne, takhle, ty vole. No nic, dáme tomu, hele, nevím, ještě tak... Ještě tak 3 pokusy a jdem na další level. Ať to máme. Já se posadu, vole. Počkat, takže tady... Ty vole, tak kde mám vyskočit? Respektive takhle, 3 pokusy, až se dostanu zase... tak teď jsem to posral úplně. Hele, takhle. On se zarazí. Ne! Moment. Tak kde mám skočit, ty vole, abych nenalezl do té velký a ani do té malý?
Já se, hej, já už nedám ani tohle, ty vole. Ty pičo, ještě třikrát, tady vole majznu, vole, jakže, jako, dobrý, tak, tím se to ruší. Tak, super, takže takhle, a jedem, tak, a teď. Ty vole, ale ty máš, ale běžet, ty, já se pobleju, já se fakt po... Tak to jdi do prdele. Hej, vole, mě blbě, mě, najedeme na druhý. Hele, tohle je fakt jako poslední pokus, protože... No, super. Tak, takže tak. Počkat, takhle, moment, takhle, takhle, takhle. Dupr! Jdem na další. Uvidíme. Jo, projdem si to víc trošku. Tak, jo, to je tady to. Do prdele. Tak to jsem posral. Vole, tohle je pluser. Tak tohle je pluser. Uíííí. Ne, já musím... Ty vole, tady byl... Hej, tak tohle... Ty vole. No! Ty vole! Hej, jak to je dlouhý! Hej, tak tady budu skákat, ty vole, tak 4 hodiny, vole. Ještě ani to na tom, ty vole. No nic, tak jde... Do prčic, ty vole, vstříc smrti, uíííí! Aha. To prd! Moment, kde jsem byl? Ty vole, tady! A to, to... No nic, to si dám mimo záznam, protože tohle bude na piču. Aha. Ty vole, to musíš vytajmovat. Do pr... Ty vole! Co? Moment. Ne, já potřebuju takhle. Dopr... Jo, to by šlo, takže vždycky... Aha, tak nic. Tak... Ne, já jsem tam měl skočit hned. Yes! Aspoň jeden level, ty vole, dáme. Super! Dopr... Jo, chápu. Ou. Ou. Ou, do prčic, už jsem ho tam viděl, nebo to nebyl on? Pošuk. Myslím, že to byl on. No, možná. A do prčic! Ty vole, kdybych tak věděl aspoň, kde to je. Super, takže musím rychle, chápu. Ty vole, tak moment. Ty vole, a to, tam přeskočit, vyjde to nebo to nevyjde? Já si myslím, že ne, ty vole. Jasně, že ne, vole. A teď jsem blbě. I kdy... Ne, to nemá smysl. Dáme to tak, jak to umím. Nebo respektive... No, ne. Je tam ještě nějaká jiná možnost. Já jsem byl teďko zas moc rychlý. To prčí, ty jsi byl zas moc pomalej. Ku
kurva, já to musím stihnout nějak, ty vole, včas. Nebo, ty vole, nevím. Ale hovno. Jo, super, to bylo skvělý. Hej, já musím... Ne, takhle taky nepůjde. Tyve, tam musím hned vyskočit. Tyve, to je blbost. Tyve, tam nevyskočím, ty vole, tak jak ty to prdele. Možná chviličku počkat. Kde seš, ty blbečku? Co to kurva? Co? No tak jo, nemusím spěchat, fajn, super, dobrý, jdeme dál. A do prdele. OK. Ty vole, to je... No tak to jdi do... Tak to jdi do prdele. Ty vole, to je na hovno. OK. Hej, ale... To si děláš ze mě prdel, vole. OK. Tak to jdi do prdele. OK. Tyve, to jdi do... Už jsem to měl, ty vole. Kurva. Ty vole, tak to mě po... Vypadni. Dobrý, ty vole, v klidu. Ale v klidu. Tak, takhle. OK, vypadni tam odsuď. Dobrý, super. OK, uhni. Tak. A teď jenom... Takhle. Vypadni. No proč? Já jsem takovej kokot. Proč jsem čekal? Můžete mi ty pičíci vysvětlit, proč jsem čekal? Nejsem já normálně dement, vole, vyjebanej dement! Já jsem fakt vyjebanej dement, vole. Já nevím proč... Dobrý. Vypadni. Dobrý, jdu si pro tebe, super mít boji. Tak. Super. V klidu. Tak, a teď? Ty vole, to není dobrý. To není do prčic, vole, jdi do hajzlu. Tak to jsem posral. No, možná, že... Tak, jdi do prdele. Vypadni. Tak, vypadni. Super. Tak. Vypadni. Ty vole, můžeš jít někam do hajzlu. Díky. Kolik máme? Ty vole, to je přes minutu, jo. Žeho, to je prdel, vole. Hele, já na to seru. Nějaký Ačka, vole, se můžu vymrdat. To píči, vole. No nic, tak to jdem zkusit. Hele, jedna, druhá. Uhni. No tak, takhle. Dobrý. Takhle. A jedem. Paní. Dupr! Teď se to... No nic, hele, tohle to půjde, tohle to dáme, vole. Tohle jako bez problémů. No, nevím, jestli bez problémů, ale... Zkrátka, dobře, tohle půjde. Tak, no, teď ale tady ty musí do prdele. Díky. Tak. Jdu si pro tebe, blbečku. Jenom tam z... Hele, do... Proč padáš, ty krávo? Dobrý. Už to začínám...
Hele, nacházet ty skulinky. No, tady ale ne. Tak teď, hele. No, tak teď taky ne, vole, protože ty jdou... Jdi do hajzlu, vypadni. Tak. A tohle jsem v haj... Počkej, tak jsem na tom. 30 minut. Ale 30 vteřin. Super. Tak. OK, vypadni. Vypadni, super. No, skvělý ty vole. Skvělý vole, teď zrovna tam bude chodit vole jak pošuk. Ty vole. Jděte do hajzlu. Yes! Ty pičo, yes! Předpokládám, že jsem to nestih. Ují! Ty vole, tak to zkusíme druhou stranou, no. To prčic ne, tak to musím tudy. Skočit sem a... Ty vole! Hej, tak já... Moment, moment, moment. Takže takhle, takhle. Když to před... Moment. Hej, to si děláš prdel, ale. Počkat, ne, já můžu... Já to můžu si takhle. Ne, nemůžu. Ty vole, jak jsem to... Jo, už vím. Už asi vím. No, ale já potřebuji ty dva vyskočit. Ty vole. No. To jsem v prdeli. Počkat, zkusíme to takhle. Ne, hovno, vole. Zkusíme to. Ty vole, jak to... Moment. Ne. Ty vole, už ani neskočím ty vole tady do prdele. Ty vole, jsem to... Pič. No, tak hele, pár pokusů to možná. Hej, ale já stejně pak musím skočit pod to, ty vole. Tak to mě poser. Tak to nedám. Hele, takhle mi to. Ty vole, se tam... Ne, vole, já to mrdám, já... Jo, Takže dobře. Jak to, že jsem zase neskočil, ty vole, když jsem... Mrdák! Jakým jsem kole? Šestým, ty vole, sedm, super, tak jdem na se... DUPR! Jsi až prdel, ty vole, co to je za větrák, vole? Proč takhle nefungovaly tam ty větráky, ty pi... No, možná by bylo lepší. Já se posadu. Ty vole, ale můžeš... Já možná bych měl... Ne! To si děláš prdel, když už se mi to podaří, ty vole, tak tam... Já se pobleju. Já se pobleju. No! Hej, dopr... tohle půjde ty vole, možná. Hovno. Kurva. Dopr... Ne. No. No, ale tak... Dík ty vole! Tak to nepůjde ani hovno. To nepůjde ani hovno. Ty vole, jak se tam mám vys...
Ti do prdele. Hej, to... Ty vole. Jo, já tam mám to. Já jsem si to vůbec nevšim. Aha, tak moment, já něco zkusím. Do prčic. Ale já se tam nikam jenom nedostanu, ty vole, to mi je hovnu, vole, tohleto. No ty píči. Ne. Ty vole, jdi do hajzlu. Ty vole, jsem šel ale do prčic. Já to seru. Ty vole, kolik tam toho je, ty vole. No! Ty vole, ještě třikrát, jo? Ještě po třetí, ty vole, budu muset. No tak to mě poser. No! Hovno. Dík, ty vole! Tak to seru. No tak! Úplně dolů, proč ne? No! No! A jak mám teďkonc asi vy... Já se fakt poseru, vole, já musím úplně... Ty vole. Ty pi... OK. Jo, proč ne? Znova? Proč ne? Ty vole. Tak, jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, že... Hele, jedna, druhá, třetí, vystřelíme tady a zase spadneme do prdele, díky. Tak, jedna, druhá, třetí, čtvrtá, šup. No tu. Poslední pokus. Dobrá! Seru na to. Tak. OK, osmičku. Tak jde. To jste se úplně pos... OK, moment. Do prdele. Víš co, vole, to sedu, vole. Počkat, zkusíme tak, vole. OK, teď ale vůbec nevím. Pint! Píčo. OK, no. Co teď tady s tím? Já se posadu. Oni tam dají, ty vole. Můžeš? Jak to tady od... Hej, ale jak to? Jak to, že... Prdel, ne, ale... Hej, ale já přestanu mít tu rychlost, vole... Jak mám, ty vole? Já přestanu mít tu rychlost, když odskočím. Jak je to možný, to je tak... Už možná vím. Jo, aha, tam je sůl. Tak to nevím. Hej, já přestanu mít tu rychlost, vole... Jak mám? Já se... Co? Hej, hele, odsuď. Už teď. Aha. Nevím, jak to, proč to nešlo předtím. Já musím úplně dolů a držet... Hovno. Tak počkat, tady získat někde tady rychlo. Tady někde získat rychlost, hovno. A jak se mám pít, co? Si děláte prděl, ty vole, to v životě nemůžu... V životě nemůžu získat takovouhle rychlost, ty vole, abych to přeskočil. Hej, vole, nevím. Já nevím, vole. Co je tohleto? Jo, aha, já jsem tady.
To si děláš, kozy. Jdi do prdele. Ovno. Vedl. Piči. Já se posedu. Ovno, ovno, ovno. To prdele. Ti do hajzlu. A já se popleju. Tak to běž do prdele. Ach jo. Hej do pr... Hej, ona se otočí ta raketka, ty vole, na takovýmhle prostůrku, jo? Tak to běž do prdele. Počkat, já mám nápad. Ale hovno! Jenže to by ten nápad musel být tady, ale... O, nějak to vyšlo. Neptejte se mě jak, ale... Ty vole, to je tak vymrdaný. Ono to prostě nestřílí, ty vole, tak jak já potřebuju. Tak to jdi do prdele. Hovno. Uíí. Ty bych se skočil. Jo, já musím tohleto, ale do prčic. Proč to kurva, ty vole, proč se přilepíš? Ne. Jasný, vole, skákej si tam, dokud tě to netrefí. Ty vole, se pobleju. Hej, jak jsem to udělal? Já se poseru. No tak. No nic, vole. Tak ale už střílej. Já se poseru. Počka, to není špatný nápad. Je to špatný nápad. Uíí, dobrý, nějak mi to vyšlo, nevím jak. Já se poseru, ale ono to prostě nevystřelí. To by šlo? Jo, to by šlo? Ty vole! Do prdele! Jak to, že... Moment... Hej, já jsem ale nechtěl to. No tak, ale... Já se poseru. Hej, jak to, že... Tačka, takhle, takhle... Tak to jdi do prdele! Ty vole, mít boji, ty kretén. Vysral bych se na tebe, ty vole. Ti dopí. No, to by šlo. To by šlo. Ti do prdele! OK. Ale posledních pár pokusů a mrdám na to. OK. Já jsem se tady v prdeli, protože... Tady budu mít tak, pojď! Ti do prdele, ona prostě nevystřelí, ty vole, tak to jdi do hajzlu. Jsem skočil! Kundo jedna. Ježiš. Do prdele! Já se pobleju. Já
jasně, že mě trefí. Ale neměl jsem skákat, neměl jsem skákat. Ne, já přijdu takhle a ta... Přijdu takhle, takhle a jedem. Uiii! Jedem. Poslední pokus. Do prdele. Já to prcám. OK. Tohle už jsem jakž takž pochopil. Tohle ještě pořád ne, respektive. Jo, to by šlo. Ale do prdele. To si dě... To si děláš, prdel. Spadneš? Ne. Dobrý. OK. Dobrý. Dupr! Co? Jak se propad, vole? Jsem tam mohl propadnout? Já nevím, vole. OK. Do pr... To jděte normálně do prdele, ty vole. Ne, seru na to. Ach jo. Poslední. A seru na to. Jdi do prd! Ale 3 z 10, já si myslím, že 3... Teda respektive 4 z 10, no tak ty vole, není o čem. V každém případě mrdám na to. Příště se podíváme na posledních 10 levelů a v přespříští epizodě to ukončím. Možná, možná, jenom pospojovanýma úspěšnýma pokusama, a nebo možná, což je pravděpodobnější, řeknu, prcat, dohrál jsem to nasrat, nebudu hrát tady tu píčovinu poslední. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.